Jestli chceš ve Philadelphii se opravdu dobře najíst a vyzkoušet v podstatě všechny zajímavé street foods, které najdeš jak v Americe, tak v Mexiku, tak možná po celém světě, tak rozhodně musíš na Reading Terminal Market. Porno v hubě, krok vedle kroku, stánek vedle stánku, nevíš, co dřív si dát, já ti ukážu dvě nebo tři věci, které prostě must have musíš mít. Jedno z důležitých míst na sladky je Termini Bros. Tady jsou absolutně nechutně dobrý kanoly, které jsou čerstvě plněny, úplně čerstvý. Nic takového prostě bohužel u nás jakoby nemáme. Musíš. No. Nejlepší způsob, jak poznat americké města, je buď to hodně chodit, nebo hodně jezdí na kole, protože pak se nejvíce známíš a nejvíce taky dozvíš o tom, jak to všechno funguje. Mezi mrakodrapy. Příjemná to věc. Absolutně nejlepší pastrami, který si kdy jedl, mají tady za mnou v tomhletom židovském deli, jak se tady říká. Hodně stará záležitost, ale naprosto fantastická věc. Kluci ani nemají tolik času, aby se mnou vyprávěli. V každém případě různé druhy hovězí, které se dělají různě dlouho a pak už víš přesně, co se s pastrami dělá. Ale v takovémhle stylu bych si přál, aby to aspoň jednou na jednom místě někdy v Praze bylo. Pojďme na to. Tohle si nedá. Aby si zdal ten nejlepší, tak si musíš vlastně dát hrudí, který se dělá strašně dlouho. Pod to ti dají hořčici, cheddar a ještě to musíš nechat celý zapít. Stojí to asi tak necelých $15, ale absolutní top. Trošku jiný pastrami mají hned tady vedle u Tommyho. To je zase pro milovníky prasete vepřovýho, dlouho tažený. Pak daný vlastně do vývaru z vepřovýho, tam se to nechá, aby to bylo pořád teplý. Výhonky z brokolice s česnekem a ještě na to provolone. Hodně zajímavá chuť, musíš to jíst hodně teplý, výrazná, fakt pro milovníky vepřovýho, ale úplně něco jiného, než na co teď zvykli. Další místo, kde fronta taky nikdy nekončí, jsou Peller Donuts, který se vyrábí přímo tady na místě. 15-20 minut ve frontě je minimum, ale stojí to za to. OK, na závěr máme i pákový kafe, to už je víc, než můžeš úplně po Americe chtít. Philly je ne nadarmo jedno z vyhlášených měst na jídlo a každý, kdo pojede kolem, opravdu se tady stavte, protože tohle místo rozhodně stojí za to. Nejslavnější místo boxu není žádný ring nebo hala, ale tahle ta filadelská socha Rockyho, kde je známý citát samozřejmě, že není důležité, jak tvrdé rány můžeš rozdávat, ale jak tvrdé rány dokážeš přijmout.
Je tady pořád fronta, na schodech se pořád běhá a je to neuvěřitelné, že Sylvester Stallone a jeho Rocky, kterého si vysněl, vytvořil takhle posvátné místo boxu a vlastně všech fanoušků a všech lidí, kteří v něco věří a věří ve svůj vlastní příběh v tom, že to můžou změnit a že se z nich něco může stát. Tak. Samozřejmě vynechat nemůžeš ani schody, po kterých se prostě musíš proběhnout, protože po nich běhají úplně všichni. A nahoře pak máš ještě odměnu. Takže běžíme. Běžíme. Fili. Když Rocky běží nahoru po schodech, někteří si pouští čtyřku draka, ti znalejší samozřejmě jedničku, kde tahle ta scéna vznikla. Ale v každém případě tady panuje velmi specifická atmosféra. Jak jsem říkal, když jsi ve Filadelfii, nebo aspoň kousek od Filadelfie, což je vlastně kousek od New Yorku, hoďku a půl, stojí za to sem zajet. Je to zvláštní místo, ale nabité energií, pozitivní a naději. No a to prostě chceš. Když už se ti povede navštívit Filadelfii, tak si dej určitě Christian Street, protože to je taková schovaná perla, co se týká jídla a všech možných dobrot. Je to vynikající na sobotní nebo nedělní branče. Najdeš tady sami Antony, Lorenzo, Marco a všechno možný, ale kamkoliv vlezeš, tak fantastický italský jídlo, trošku s americkým stylem, trošku s mexickým někdy, zkrátka to, co vlastně jakoby u nás nezažiješ, ale všechno takový. Jedna z ikonických věcí, nejenom vlastně Filadelfie, ale i americké historie, je samozřejmě zvon, na který se zazvonilo někdy roku 1776, když byla vyhlášena nezávislost. A jako na všechno, i na zvon, který je zdarma, musí stát frontu. Ale asi to stojí za to. Zvon nezávislosti byl používán za těch více než 200 let téměř k jakékoliv propagaci. Fotili se u něj ty nejvýznamnější státníci, Nelson Mandela, doktor Martin Luther King nebo i Dalai Lama. Byl používaný k tomu, aby se sbírali peníze na druhou světovou válku, aby se kupovali dluhopisy. Přední, podní, každý stát dostal jeden svůj, aby i na základě tohoto zvonu mohl vlastně válku podporovat. Dobrý, špatný věci. Nemusí se to zdát, ale mají ho vyloženě jako posvátný. Speciálně samozřejmě Afroameričani nebo černoši, kterým odzvonila hrana. Co je ještě zajímavé, že ta slavná puklina toho zvonu vlastně vznikla tak, že tam byla takhle malá, oni se to snažili opravit a rozsekli to úplně na sr***. Ale aspoň je to zajímavější. Independence Hall, místo, kde v roce 1776 zazvonili na zvon nezávislosti, Liberty Bell, no a díky tomu si dneska můžeme dát hamburger. Ať je Amerika. Nemůžeš být ve Filadelfii a nedát si Philly cheesesteak. To prostě nejde. Každý ve Filadelfii má svoje místo, kam chodí. Jedno z nejpopulárnějších je Gino a ti mají hned naproti Pets, King of the Steaks. A ti dva originální majitelé se nenávidí. V každém případě dneska ochutnáme obě dvě. Máme mlsný jazyky, tak uvidíme, který z nich je lepší. Pojďme na to. So what's your name? My name is Brian. Brian? Brian. So Brian, can you tell us something about the Gino's, because it's a really popular place? Yeah, it's popular for a reason. The best cheesesteaks on earth right here. Like I said, we've been here since 52 years now, since 1966. So, like I said, you buy the best meat out there, got the best bread out there, got the best grill man right there. Yeah? Yeah. And what makes you so special? Just the quality, really. Just the quality? I mean, yeah. Like I said, we buy the best meat. If it's not good, we don't buy it. So, like a lot of other places would just take any old steak and put it in there. We don't do that. Okay. You know what I mean? And you got some special ingredients or something like it's this? It's not really. There's no like secret ingredient, really. It's just the quality of the ingredients. You know what I mean? Like yeah. We get our bread specially made just for us. Like no one else gets that kind of bread. Like I said, the meat we get, we only buy the best. And then you got to cook it perfectly. Like these guys in here. Okay. So like I said, it's not just like some secret formula, it's just in the quality of everything. Perfect, thank you. Not a problem. Tady to máme a uvidíme, jestli je to tak perfektní. A? Where are you guys from? From Czech Republic. All right, nice. Yeah. OK, ještě jsme dostali tušky. Tak jo. Thank Thanks. You. Have a good thank you guys. Yummy, yummy, yummy. Yeah, American and provolone. You want American and provolone? Yep. Takže pet steak a Mike tady nám vysvětlí, co je vlastně na ní tak skvělýho a uvidíme, jestli jsou lepší nebo horší. Jména říkat nebudeme, protože bychom dostali hned po hubě. Alright, well the secret we can't tell you, but been around since 1930. We're originators of the cheesesteak. That's basically it. We're number one, brother.
That's all you need to know. And you got rivalry with Genos? No, there's no rivalry. There has to be like some sort of equal competition. There's no equal competition. Okay, so we're the best. That's it, brother. Number one in the world. Okay, and what kind of meat are you using? Ribeye. Meat ribeye. Ribeye. Okay. Thank you. You got it, brother. Nejlepší. Já nevím, co beček. Možná tento. Tento? Pec? Pec vyhrává? Pro mě asi jo. Co ty? Ten druhej. Gino? Jo. Tak je to jedna jedna. Já budu muset rozhodnout. Takže vyzkoušeli jsme oba dva a kdybych já měl říct, jestli Genos a nebo jestli Pet Steaks, tak to u nás, alespoň v Novotňákovic family, vyhrává Pet Steaks. 2-1. Do Genos už asi nemůžeme, ale když tak nic jiného, tak máme brámoše Majka. Tak jo, v každém případě to vyzkoušej i ty, protože to mua. Tak, těm dvěma slavným jsme přidali ještě jedno místo, Stevie's Prince of Steaks, takže si dáme ještě třetí chili. Dáme si třetí cheesesteak, Philly cheesesteak a třeba necháme vyhrát tady prince. Jdeme na to. Stevie's má trošku jiný sír a hlavně steak není tak nasekaný, tak uvidíme, jestli bude lepší. Máme za sebou souboj Philly cheesesteaku, který by vyhrál u tebe. Prostřední, Pec, nebo jak jsem Pec. U mě by vyhrál taky Pec, prostřední. Jakkoliv tady Stevie je velmi dobrý, trošku jinak, méně nasekaný, jiný sír. U tebe Genos? Ano. Takže vyhrává Pec 2-1 proti Genos a proti Stevie mi úplně, ale Stevie něco jiného. Jestli jsi někdy byl ve Philadelphia, tak mi do komentářů dej vidět, který je pro tebe nejlepší Philly cheesesteak. Příště zase žereme, nebo něco jiného uděláme. Jedna velká závada pro nás Čechy je v tom, že si nikde tady v těchto těch fantastických žrádelnách nedáš pivo. Takže Philly cheesesteak bez piva je poluční zážitek, ale to Amíku nevysvětlíš. My jsme si dali 3 fantastický, ale na pivo musíme do sportbaru. Možná by stalo za to otevřít to v Čechách a dát si k tomu plzeň. Pam.